silová cvičení styčí. Ukážeme si dvě základní cvičení, která jsou velmi těžká, ale s vaší pomocí to dětem určitě půjde. Prvním cvičením je opička, druhým je poté výdrž v kliku na tyč. Tony, pojď se podívat na mě. Ukážu ti první cvičení. Představíš si, že jsi opičák. Takhle se držíš kmenu nebo liány, to je jedno, nožičky necháš na zemi a tělo budeš mít pořád pěkně narovnaný, vytažený za ušima. Ale tvým úkolem je dojít po té tyči, co nejníž, držet pořád pevný tělo a potom se zase zpátky po té tyči vrátit. Já ti pomůžu. A pojď dopředu, celým tělíčkem pojď dopředu, stop a pojď zase zpátky. Už nechoď níž, protože by si spadl. A zkus znovu, pojď. Dej si nožky pěkně na zem od sebe a zkus teďkom sám. Já ti budu pomáhat míň a míň. Dobře, zpátky, zpátky. Perfektní. No pojď ještě, cvičíme. Dítěti můžeme pomoct za tu tyč, anebo poté mu ne držet nohy, ale aby se mohlo o naši ruku opřít. Pojď ještě to zkoušet dál. Dokud ti neřeknu, zkoušíš dál. Pomalu. Perfektní. Druhý cvik, Tony. Zkusíme si tu výdrž v tom kliku. Chytni si tyč skoro za konec, levou rukou, pravou rukou kdekoliv bude štít, levou rukou skoro za konec, tak. Polož si tu levou ručičku k zemi a zkusíme udělat takhle výdrž v prkně. Co nejdelší tělo. Skvělý. K tomuto cvičení můžete opět použít hokejku a učíte dítě, tak po 5 vteřinách můžeš odpočinout, vyměníme ruce, dáme pravou rukou za konec, levou ruku dáme, kam budeme potřebovat a zkusíme se dostat do pozice prkna. Srovnáme těličko, pohled směřuje dopředu. Představ si, jako kdyby si chtěl tamhle dopředu skočit, jako kdyby si skákal do vody. Já tě na chviličku pustím, zkus to udržet sám. Udrž to sám, perfektní, jsi bourák. To je ono, výborně. U starších dětí můžeme už dělat celé kliky, kdy se děti opřou o tyč a můžou zkusit na té tyči vyzkoušet 1-2 kliky, což může být velmi pokročilá výzva a silový trénink na tyči nebo na hokejce.